Thank you.
na przełomie, a że zaczyna nam, zaczynaj mówić. Potřebujeme zmínit trošku na poslední. Hele přátelé, máme tady další pečku, která se jmenuje Armáda, je to pečka pocifistická, jako a hodně temná. Dáme ji tady teďka, bylo by potřeba, jestli nás podpořuje zase rukama, ale už jste šikovní, to budete vědět. Mára Živnouka, poprosím, aby začal tuhle pečku.